Chápu to správně, že jste vykročil z vědy do politiky? Ne. Tím, že jste se stal tváří něčeho, co je tak vrcholným politickým tématem, tak to tak přece trochu musí být. Ne. Vykročil jsem do společnosti, ve které jsem byl pořád. Tohle není politické téma, které já budu brát politicky. Tohle je ukázka toho, jak my se, ti, kteří jsou podepsaní, díváme na to, jakým způsobem má fungovat veřejnoprávní médium. Nejenom Česká televize, ale i Český rozhlas. Tedy nejde o to, že my chceme politikům diktovat, jak má vypadat konkrétně. Toto je člověk, který je nejblíž GPT. Toto je nejvíc AI jako člověk, co jsem kdy viděl. Viděli jste to? Tohle je nejvíc korektní a politická shitstorm odpověď, bullshittering, absolutní fucking neautentický, kam se hrabe do prdele Kupka. Politickým tématem. Co, lagujeme? Tak to tak přece trochu musí být. Ne. Vykročil jsem do společnosti, ve které jsem byl pořád. Tohle není politické téma, které já budu brát politicky. Tohle je ukázka toho, jak my se, ti, kteří jsou podepsaní, díváme na to, jakým způsobem má fungovat veřejnoprávní médium. Nejenom Česká televize, ale i Český rozhlas. Tedy nejde o to, že my chceme politikům diktovat. To je robot. Tyve, tohle není člověk, jako. Slyšíte toho Groka? Slyšíte tam tohoto ChatGPT? To není lidsky možný, ty vole, být takhle umělej. Jak má vypadat konkrétní Představte, jako dokážete si představit, že takovýhle člověk nějak interaguje jako s lidma obyčejnýma? zákon, jeho nastavení, ale to, na jakých principech by to mělo fungovat. A to na mém případě konkrétně není vůbec nic nového. To, co je vlastně Já chápu, že 45letá bezdětná Karen tohle jako chce a myslí si, že tohle musí vidět jako lidi, jo. Ale já teda tohle vidět v žádném případě nehodlám, ty vole. To jste se posrali, ne? To jsem si o něm myslel daleko víc, než začal tohle tlačit. prohlášení, tedy veřejnoprávní média by měla fungovat na principu poplatků, tak aby byla, děkuju za to, tak aby byla nezávislá, aby tam byla ta bariéra mezi politiky a mezi médii, veřejné služby, či Český rozhlas nebo Česká televize. Říkám, od té doby třeba veřejně vystupuji, to od roku 2012. To není nic nového. Na druhou stranu to vypadá, jako kdyby jenom koncesionářské nebo licenční poplatky, tak jak jsou teď konstruovány, byly tím jediným, co nás k tomuhle nebo co nás u tohohle drží. Ale to tak přece není, protože polovina veřejnoprávních médií po světě je placena jiným způsobem. A my máme tu zkušenost, že tady to funguje v České republice a nevíme, jaký další systém. No hlavně jste si vybojovali navýšení, že jo? Ono je potřeba si říct, v jaký době se bavíme, že jo? Vy jste si kurva vybojovali, že jste zničili ODSku tím, že jste prostě zlomili Baxu, že ano. Jo? A teď rok poté se děje přesně to, co jsme vám říkali. Úplně kurva to, co jsme vám říkali. Že prostě, když tohle uděláte, tak prostě neexistuje nikdo, kromě jako prostě retardů, co pobíhají po Václaváku a chtějí se teď jako obnovit si starý brand, kdo se za vás bude sakra stavět, ty vole. Vy jste blázni. Kdybyste drželi hubu, nechali si těch 8 miliard, máte svatý klid, ale chtěli jste vše? Takže já jsem s váma prohrál bitvu, hoší, ale já tu válku vyhraju. To vám slibuju. Systém by chtěla vláda, ať už to bude kterákoliv v tuhle chvíli, tak která u moci říká, že chce zrušit veřejnoprávní poplatky, ale neříká už nic dalšího. Tady my nevíme, jakou cestou by se případně chtěla vydat. A to je to, co Já jsem rád, že to říkáte. Ano. Ano, to teprve teď zruší poplatky, dej si vás pod parlament. To je dobrý, to začne. A s nima se mimochodem nic nezmění. A pak teprve tam dostanu někoho já. Pak tam teprve dostaneme Radima Ivana nebo někoho, kdo jim řekne, ne, nebojte se, veřejnoprávní média, velmi důležitý. A on to z ničeho nic sekne. To musíme ještě vymyslet, bramburky, jo. To musíme ještě vymyslet, jak tam ty lidi dostaneme, jo. Tyhle lidi vás považujou za onuce. Tyhle lidi vás považujou za odpad. A najímají si prostě ty nejhezčí ksichty, nejlíp mluvící panáky, aby vám vysvětlili, jak brání vaši svobodu. Reálně vám pak vysvětlují, kde máte chodit ven, kde máte chodit nosit roušky, kam nechodit, co neříkat, že vaše děcka nesmí tohle, že nesmíte tady to, že se nesmí říkat tady to, že žena je kurva muž, vole, že všichni uhoříte na planetě. Všechny ty skurvený, korektní, korporátní, woke, levicový sračky do vás budou tlačit po zbytek vašeho života. Budou. To je jediná kurva přidaná hodnota a jediná funkce. Úplně přirozenou součástí takovýhle televize je prostě tím, že mají ekonomický výtlak, tím, že mají tolik peněz, je to, že na sebe táhnou všechny ty lidi, co vám chtějí vzít vaše svobody, který budou využívat veškerý jejich propagandistický skurvený výtlak, jejich vysílací čas, aby vám vysvětlili, vole, jak vole jste rasisti, jak jste vole všichni fašisti, jak jste kurva všichni sexisti, jste skurvený homofobové, vole, jak děláte ekocidu, vole, jak je Unie skvělá, jak je úplně skvělý, nemoc poslat do prdele nějakýho Inda, jak je to úžasný, nemoc kouřit v hospodě, jak je skvělý nemoc chlastat, nemoc jezdit kam chcete, jak je skvělý jezdit pomalu, jak je skvělý nežrat maso, jak je úplně nejlepší, vole, nemít kurva děti. Tohle reprezentuje Česká televize. To reprezentujou elity. Do hajzlu s tím, ty vole. Nesnáším ten svět, zdrhnul jsem s něj a přísahám, že jsem naprosto přesvědčený, že Česká televize, Český rozhlas a veřejnoprávní média mají jít do prdele. A bude se tu žít mnohem líp.
Pardon, omlouvám se, nejsem holt objektivní. Ke mně si nechodíte pro objektivní informace. Rád bych to zdůraznil. Já nejsem váš youtuber, který říká, dnes se na to podíváme ze všech stran. Ne, pičo, mě je 35, mám 2 děti, platím jak mourovatej za každou sračku těma skurvenýma českýma korunama. Furt za všechno platím a je to většinou platba nějakému ušopleskovi, dospělýmu, zdravýmu chlapovi, který by mohl odvádět daně stejně jako já. A ten čurák si místo toho sedne. Ta privilegovaná, ušatá, umělá mrtka si sedne do DVTV a bude vysvětlovat, proč musí vytáhnout z kapes lidí 10 kurva miliard. Já to nesnáším, do prdele. Seber se, začni se živit poctivě a normálně plať na nemakačenka jako já, nebo jako všichni ostatní v této republice. Jako musí běžnej dělňas v každý svý koruny, co vydělá, utrhnout kus a dát to vám. To mě sere. Sere mě platit lidi, co nemusím. Chápeš? Chápete to už do prdele? Každej placený veřejný činitel se musí zeptat, jestli je důvod, proč je kurva placený. Dobře, jsou tady nějaké věci, které platíme, aby byla demokracie. Dobře, tak to je pár institucí. Jsou tady nějaký policajti, jsou tady nějaký soudy, tak a zbytek debatujme. Debatujme. Učitelé, zdravotnictví, kolik musíme vházet na hromadu a kolik můžeme platit přímo. Protože já jsem velký zastánce toho, aby lidi, co používají konkrétní školu, platili přímo té škole. Rozumíte? Ne, aby to házeli na hromadu, kde něco přistane jejich lokální škole. Hodně rád bych tohle změnil. Stejně tak zdravotnictví. Ideálně víc přímých toků do té nemocnice než před vládu. Ale to je diskuze, to já to chápu. Esenciální služby. Obrana, to samý. Esenciální věc pro vůbec existenci. Ale do prdele. Televize není esenciální. To je věc, co škrtnu takhle, jako nic. A já vím, já to chápu. Jsem v menšině, já tomu naprosto rozumím. Jsem v menšině, protože můžu. Já můžu být v té menšině, protože jsem nezávislý vidlák v garáži. Takže vždycky můžete si říct, já s ním vlastně souhlasím, ale je to vlastně jenom vidlák v garáži a ten člověk má sako, jo, a on je takovej slušnej, chytrej a ženský ho mají rádi. Já když se vlastně ozvu a vlastně budu proti němu, jo, on je jako alfa. Já když vlastně budu proti alfě, tak on nasměruje vlastně, jo, on se mi vysměje, jo, to pořád fungujeme na základě stejných jako procesů, že jo, v té společnosti. A holky budou svobodný, jo, abyste nedělali věci podle těchto panáků. Ředitel Bulovky, nebo ten má já tady Jester, doufám, že ty Gen Z vydá. Lux Maxer, vy neznáte jako důvod, já ty kapsy. Na tohle musí se každý chlap kurva naučit. Tohle to vám budou dělat celý život. Všichni, furt, všude. Zažijete to na hasičích, na sportovcích, na myslivcích, vole, na lokálních sdruženích. Zažijete to, vole, v každém občanském spolku, v každé obci, v každém městě, v každém kraji, v každém státě. Zažívat. To je úplně skvělý. To je celá společnost narvaná takovýhle malý.